Poslední sobotu v měsíci září byl zahájen třetí ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Ten svou dramaturgií navazuje na působení kapelníka rodu Lichtensteinů Josefa Trébenzého. 8 koncertů kombinuje kulturní odkaz rodiny Lichtensteinů se světem klasické hudby. Dneska jsme hráli z děl vlastně Josefa Haydna, které jsem našel v minulém roce ve Vídni. Jedná se o fakturu Josefa Trébenzeho, což byl kapelník Lichtensteinů, který fakturoval každým rokem Lichtensteinům nákup not. A v roce 1798, kdy jim to fakturoval, těm Lichtensteinům, tak nejspíše v roce minulém, 1797, to dílo zaznělo v LVA, nevíme teda, jako jestli to bylo v Lednici nebo ve Váticích, protože ty programy neexistují, ale dílo tohoto významného skladatele Josefa Haydna jsme dneska slyšeli a lidi byli nadšeni. Škoda, že se nehraje tak často a možná jsme přispěli dramaturgicky jiným festivalům, protože mnozí třeba, nechci říct, že opisují, ale inspirují se. Úvodní koncert se uskutečnil v kostele svatého Jakuba staršího na státním zámku Lednice. Představil se tu Český filharmonický sbor Brno a orchestr při Institutu hudby a estetiky svatého Gerarda v Segedíně. Solové party přednesli posluchači Univerzity Mozarteum Salzburg. First I thought maybe the church is too small for such a big scale work. Zpočátku jsem si myslel, že je kostel pro tento typ koncertu příliš malý, ale poté, co jsme odehráli, jsem to přehodnotil. Bylo to perfektní. Premiérový koncert se totiž konal v Salzburgu v kostelu svatého Petra a ten je stejně velký. Zvuk byl velmi pěkný a čistý. Byl to krásný zážitek, který jsem prožil velmi hluboce. Lednice opravdu má čest už třetím ročníkem být partnerem tohoto nádherného festivalu a já vidím ten potenciál ohromný. Ten festival je tak úžasně koncipovaný, že propojuje historii, která tady byla. On vlastně vyhledává díla autorů, kteří zde žili, kteří zde působili a přenáší je do naší současnosti, takže to propojení je ohromné a aspoň co jsem se bavil s produkčním, s panem Partikou, tak to v tom chce pokračovat pořád dál a má i zahraniční choutky a všechno, tak si myslím, že ten festival má potenciál vyrůst v ohromný a nádherný svátek podzimu, který tady se bude každoročně doufám opakovat. Pane místostarosto, co vy a vážná hudba, jak jste se vychutnal dnešní koncert? No já si užívám ohromně tady ty koncerty, chodím na hodně těch koncertů, ne na všechny, to se asi nedá stihnout vůbec, ale jako mám 3-4 koncerty, vždycky každý ročník si vyberu, které absolvuji a pro mě je to balzám na duši, mě to prostě rozjasní den, mě to prodlouží sluneční paprsky, jako to je nádherná věc. It was wonderful for my wife and me. We were already very much looking forward to this first concert. Bylo to překrásné. Já i má manželka jsme se již velmi těšili, jak na tento první koncert, tak na dva další. Navštívíme ještě koncert ve Wilsdorfu a závěrečný koncert ve Valtici.
Předchozí dva ročníky jsem bohužel nenavštívil a velmi toho lituji, protože úroveň festivalu je nadstandardní. Dnešní koncert byl vynikající. Mozartova díla znám, ale dnes tam byly excelentní okamžiky. Všichni účinkující byli úžasní. Festival mohu jen doporučit. The C-moll Messe of Mozart, I've heard it very often, it's my favorite mass, but there were moments today which were totally new for me, the conductor, the choir, the soloists, the orchestra, they are really outstanding and I can only recommend everybody to come to those concerts in this area. Jaké další koncerty nás čekají? Zítra už další koncert, který se koná v rámci Lednicko-Váčického hudebního festivalu, tak proběhne na Randevu, kde zahraje Belfiato Quintet loveckou hudbu. Lovecká hudba v Randevu, úplně úžasné spojení. Třetí koncert proběhne tady, kousek dál. Teď jsme pod schody Urdířského sálu, kde bude koncert dvou úžasných fagotistek, jedna studuje v Berlíně, druhá v Lipsku. Čtvrtý koncert přijede Václav Hudeček, pátý zaspívá Svatopluk Sem ve svém rodišti ve Velkých Bílovicích a další, prostě, které najdete na našich stránkách www.lvhf.cz.